Ahoj děti, jsme na straně 38, nadepsané C8 a pokračujeme druhým cvičením. Vidím zde slovní úlohu, ale stejně si přečteme zadání. Přečti, spočítej a napiš. Takže čteme slovní úlohu. Dáša sbírá obrázky psů krabici má šestnáct obrázků. Malé Alici dala šest obrázků. Kolik obrázků dáše zbylo? Co jsem to tady na konci přečetl? otázku a to je důležité. Takže otázku si potrhneme. No. Není to první slovní úloha, kterou děláte. Proto vás nyní požádám, abyste ji vyřešili samostatně. Prosím, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Máme hotovo? Výborně. Tak jdem na to řešení. Já si ho tady otevřu. Tak nejdříve jste přistoupili ke znázornění. Jak jste ho vytvořili? No museli jste jít zpátky do slovní úlohy. Dáša sbírá obrázky psů. To je sice hezký, ale nic nám to neříká. V krabici má 16 obrázků. Má 16 obrázků. Takže jste znázornili pomocí 16 koleček prázdných. Četli jste dále. Malé Alici dala šest obrázků. To znamená, že ty obrázky budou ubývat. Takže vy nebudete ubývat obrázky, ale budete, nebo už jste přeškrtali šest obrázků. Výborně, takže to bylo znázornění. Nyní podle toho znázornění vytvoříte příklad, nebo jste vytvořili. Takže 16 obrázků, 16 dala, to znamená, ubíráme minus 6 obrázků. Rovná se, a tady máme ten výsledek, rovná se 10. Nyní jste se vrátili k té potržené otázce, kolik obrázků dáše zbylo, a doplnili jste odpověď. Dáše zbylo deset obrázků. Že to tak máte? To jsem rád a zdokonalujete se v řešení slovních úloh.